Je tady pan Odvárka, ale vy jste jako vymydlený, výborně. Vy vypadáte výborně. Tady se podíváme, prosím vás, tak tam vidíte, to jsem já, kdybyste mě nepoznali, jo. Kraus ztrácí půdu pod nohama, žárlivost vzteka pochybnosti. Píšou tyhle tragédii. Nejhorší je, že oni vydávají časopisy o historii a zeměpis. No, jestli to dělají jako tohle, to musí být úroveň. No, žádný žárlivost, žádný vztek, žádný pochybnosti. Není u nás doma jako u vás doma. Máte-li doma vůbec, no. Tady další. Našla si ve stáden smilence? Nenašla. Nehledala. U nás doma není jako u vás doma tragédie. No. Dobrý den, pokud ještě žijete, okamžitě zastavte a utáhněte si levé zadní kolo. Zapomněl jsem na to, sorry. Zapomněl utáhnout kolo, jak napsal SMS-ku. Teď čeká, jestli odpoví. Taky dobrý. Vracím se ke svému bývalému. Proč? Už se nemůžu dívat, jak si žije spokojeně. Tak co vysvědčení? Víš, mami, přemýšlel jsem, že nejdůležitější je, že jsme všichni zdraví. Tak, to bylo všechno.